Vítejte zpět v drtivé porážce, díky, že se díváte. Našich původních 24 soutěžících bylo zredukováno na polovičních 12. Podívejme se na tabulku. Je tu doručovatel Vincent, létající opice Mark a účetní čekatel David. Postupuje i milionář Rick, anti-imitátor Scott a mladá tenistka Paige. Jako další přichází tak skvělá překážka, že jí dali dvojité jméno. Je tak dobrá, že je nezapomenutelná a asi mnohem lepší, než byla ta moje. Ano, to je pravda. Řekneme to spolu na tři, můžem? Jedna, dvojitý kříž. Postavíme našich 12 soutěžících na plošinu ve výšce 3 metrů. Kolem nich budou kroužit 4 ramena. Soutěžící musí začít skokem na zelenou lávku a po červené se dostat na vratký můstek na druhé straně. Ale pozor, v cestě mají ramena zametače, která se točí v opačném směru. Soutěžící se jim musí vyhnout a dostat se na druhou stranu, aniž by byli smeteni do vody. Jinak musí znovu na start a projít to celé od začátku. Prvních 6 soutěžících, kteří se dostanou do cíle, postupuje do dalšího kola. Zbylých 6 si bude přát, aby se nikdy nenarodili. Pardon, nechal jsem se unést. Vytáhněte si pláštěnky, soutěžící už jsou připraveni. A to i na pády, pojďme se na to vrhnout. Tak jdeme na to! Tváří se odhodlaně. Obří koule, to byla sranda. Další skvělá imitace, Johne, ten toho nenechá. Kdo to byl? Nemám ponětí, ale trochu si koleduje. Tenhle signál znamená, že se dal dvojitý kříž do pohybu. Páni, všichni se vrhli po hlavě, ale rovnou do vody. Můj oblíbený automechanik Daryl potřebuje zapracovat na odhadu, ale anti-imitátor Scott se dostal na střed a tam je tahle nepříjemná sprcha. Páni, to je ale prout. Scott vstává a běží po červené lávce. Mohutný skok. Podívej, Johne, Scott teď imituje akčního hrdinu. Cože? Je jako muž přes palubu. Tenistka Paige je smetená z lávky ramenem zametače a myslím, že získává zpět status amatérky. Mark letající opice se pořád drží. Pát! A předvádí pát, který je legračnější než celá banda opic. Lidi, posuňte se, ať můžu vyhrát. Doručovatel se ujišťuje, že dodrží časový plán a tenistka se dostala až na střed. Ani svěží deštík ze vzteklé zahradní hadice neodradil doručovatele, aby se tam dostal taky. Co to tam ta tenistka předvádí? Přerušila hru kvůli dešti, ale pravidla jsme vysvětlili, ne? Na zelenou a pak na červenou. Paige je ale evidentně zmatená. Škoda, že na lávkách nemáme šipky nebo něco podobného, co by soutěžícím napovědělo, kudy běžet. Aha. Dvojitý kříž, dvojitá porážka a tenistka končí ve vodě. Náš doručovatel běží do cíle a... Ano, ztratil jednu botu, zaplnil jedno místo a zbývá už jen 5 volných. Už se mu táhne. Ve vodě už je připravený pár bod k vyzvednutí. To snad ani nejde. Soutěžící vypadají neskutečně unaveně. Já jsem taky, já to se jenom dívám. Anti-imitátor to zkouší, kde doteď byl. Těžko říct, všichni dneska nosí oranžovou. Teď se opatrně chystá do cíle. Aha, tak tohle byla imitace na téma nicotná existence. Pořád zbývá 5 volných míst a David, účetní čekatel, se dostal na střed. Je, můj zadek! Evidentně je David i čekatel na instalatéra, ale to neodradilo tenistku a taky se dostává na střed. David se rozbíhá a rychle míří do cílové rovinky, udržel rovnováhu, jak v pokladní knize a... Ano, konečně se nám to začíná plnit. Uvidíme, kdo bude další. Zbývají 4 volná místa. Anti-imitátor jedno z nich chce a běží do středu, aby se přidal k tenistce. Automechanik Daryl se dostal do středu a milionář Rick je tam taky. Začínáme mít uprostřed překážky nějak narváno, ale nic dalšího zatím nepředvádějí. Milionář přelezl rameno a je na červené lávce. Zatím to vypadá dobře, postupuje dál, poslední skok a... Ano, náš milionář má 3. postupové místo, takže zbývají 3 volná. 3 soutěžící jsou stále na středu. Anti-imitátor vstává a snaží se napodobit Edwina Mojžíše. Toho z Bible? Ne, toho z televize. A Scott se vrhá na můstek, ale ne. Ale tohle není fér. Tenhle vratký můstek se sklápí každých 9 sekund. Anti-imitátor byl ve špatném čase na špatném místě. Zbývají stále 3 místa a tenistka má jak na spěch. Skvěle, Paige. Tohle bylo skvělý, tak to ani náhodou. Myslím, že má pravdu. Automechanik konečně opouští střed a... Ano, postupuje další muž. 4 místa jsou obsazená a ještě ani jedna dáma. Dostane se sem nějaká na poslední chvíli? Anti-imitátor má dost síly, aby se znovu dostal na střed. Hele, teď imituje svoje předchozí pokusy. Až na to, že tentokrát to dotáhl až do konce a obsazuje 5. postupové místo. Zbývá už jen poslední a stále máme čistě pánskou jízdu. Zbývající soutěžící vypadají, jako kdyby snad chtěli dvojitý kříž za každou cenu přeprat, nebo co, a to není moc dobrý nápad.
Ale bez ohledu na nebezpečí se tenistka vrací na střed a žene se rovnou na červenou lávku. Páni! Jo, krásná ukázka sportovního výkonu proběhla těsně před sklopením můstku až do cíle. Máme tu holku! A s ní známe už celou šestici. Jsou to doručovatel Vincent, účetní čekatel David, milionář Rick, automechanik Daryl, anti-imitátor Scott a profesionální tenistka Paige. Ale než se přiblíží k zóně drtivé porážky a 50 tisíců dolarů, stojí jim v cestě poslední překážka. Jsme zpět v drtivé porážce. Dvojitý kříž vytřídil dalších 6 postupujících soutěžících. Tady jsou. Je to doručovatel Vincent, účetní čekatel David, milionář Rick, automechanik Daryl, anti-imitátor Scott a profesionální tenistka Paige. Dva z nich musí odejít. Zóna drtivé porážky přivítá jen 4 a jen oni získají možnost bojovat o 50 tisíc dolarů. Ale nejdřív... Šššt! Měli byste se stišit, chci vám představit další překážku. Proč stišit? Protože další překážkou je uspávací kolotoč. Na zametacím rameni tam spí 6 dravých oveček s velkými zuby. Mně připadají roztomile neškodné. Ne, jsou ďábelské. Koukni na tuhle, jak na mě zírá. Jde o to, aby se 6 soutěžících udrželo na uspávacím kolotoči co nejdéle a aby to měli ještě těžší, musí přeskakovat rotující ramena. A k tomu ty ďábelské ovečky. Soutěžící mají možnost sebrat kroužek, čímž získají bonus v podobě 1 000 dolarů. Poslední na kolotoči postupuje do zóny drtivé porážky. Už zase šeptáš. Já vím, ale nechci vzbudit ty ovečky. Ukousli by mi hlavu a jak by se beze mě uživily moje dětičky. Tak co, Jill? Kluci, tady začíná šílený pyžamový mejdan. Miluju dupačkový pyžamka. Tenistka našla Nema a všechny jeho kamarády. Automechanik chce celkově ladit. Tyhle věcičky jsou pěkně sexy. Ne, anti-imitátore, sexy bych tomu moc neříkal. Doručovatel spoléhá na pohádku. Čekatel účetní se jenom potí a milionář už vidí hvězdičky. Pane bože, to bude pakárna. Jo, počkej, až 12 malých oveček zaútočí na tvoje kolena. Vyskoč, pane, vyskoč! Doručovatel už zase nedoručil. 5 soutěžících je stále nahoře, ale na mejdan přišli výtržníci. A začíná polštářová bitva. Milionář upadl, ale automechanik Daryl se ramenu vyhnul. Dobrou noc. Zůstávají 4 soutěžící a všichni chtějí do zóny drtivé porážky. Páni! Mám kroužek! Scott sebral 1000 dolarový kroužek. Náš anti-imitátor konečně udělal něco zajímavého. Já už nemůžu. Nefňukej, tady ty jeden rozmazlenče. Milionář je zase na zemi, ale tentokrát už je moc unavený, než aby vstal. Šel spát s rybičkami. Zůstali 3 soutěžící a velmi agresivní stádo ovcí. Účetní čekatel byl z tohohle kola vyřazen. Poslyš, Johne, kratší spánek jsem ještě neviděl. Zůstává tenistka a anti-imitátor. Teď soupeří o první místo v zóně drtivé porážky. Tenistka si lehá, už je vzhůru, tedy nohama. To ne! Paige je venku a anti-imitátor postupuje jako první do zóny drtivé porážky. Kluci, máme prvního finalistu v zóně drtivé porážky, Scotta. Držte nohy vysoko, udržte ovce pod sebou, nic víc. Já to říkal, pozor na ty ovce. Začíná druhé kolo s 5 soutěžícími a 3 volnými místy v zóně drtivé porážky. Jen pár vteřin a vypadá to, že milionář na to nemá. Zůstali 4 soutěžící a začíná další bitva, Johne. Klid, Johne, používáme jen kvalitní husy. Aha, není to tak zlé, je to jen peří. Teď je to jen o výdrži a peří. Doufám, že nemají alergii. Doručovatel krade celou peřinu a... Automechanik je podražený, vypadá dost unaveně a už je ve vodě. Vypadá to, jako by byla tenistka zmožená vším tím luxusem a bohatstvím. Je z toho tak hotová, že spadla dolů. Tenistka je venku. A čekatel účetní je taky vyřazený. To znamená pro doručovatele místo v zóně drtivé porážky. To bylo rychlé. A už je tady 3. kolo. Přesně tak, Jill, už jen 2 místa v zóně drtivé porážky. Berte to vážně, lidi. Já, útočící medvěd! Jen se neboj, Johne, je vycpaný. Ovce, zuby a medvědi, panečku. Stačí jedna deka a mejdan se rozjíždí. A koukni, máme tu i další medvědy. Automechanik narazil do ramene a vypadá to, že raději půjde na kompletní generálku. 3 soutěžící jsou zasypaní zvířaty. A vypadá to, že čekatel účetní to radši sám vzdává. Takže zůstává jen tenistka s milionářem. Nevím, jestli vyhraje síla nebo peníze.
A zase se blíží ovce. Oh. No. Naprosto nulová rovnováha a tenistka tak postupuje do boje o hlavní výhru. Vyfoukla si místo milionáři přímo před nosem. Musela jsem. Mimochodem, můžu ti... Máš tady... Aha, jo. Mohký... Rozjíždí se poslední kolo. Kdo zaplní poslední volné místo v zóně drtivé porážky? Bude to milionář, účetní čekatel anebo automechanik? Nevím, Johnny, ale myslím, že na zbývající tři soutěžící začínají padat medvědi z nebe. Oh! Právě hodili jednorožce, nemůžete házet vyhynulá zvířata. Cože? Oni už nejsou jednorožci? Ne! Páni, Johnny, stačí jednorožec rovnou na hlavu a milionář je totálně zmatený. Teď trochu podklouzl. Dokáže se ještě vzpamatovat? Ani náhodou. Milionáři jsme tedy zablokovali účet. Spisladce, hvězdičko. Zbývá už jen účetní čekatel a automechanik, aby se poprali o poslední volné místo. Automechanik teď trochu zaváhal s opravami a účetní se za žádnou cenu nechce přepočítat. Kdo z nich to bude? Automechanik uklouzl. Ale zachránil se? Ne, nezachránil. Dostal ránu přímo na kolo a bude muset na hever. Takže David postupuje do finále. Přesně, Jill. Účetní čekatel se ze samé radosti začal dusit. Postupuje do zóny drtivé porážky spolu s doručovatelem Vincentem, antiimitátorem Scottem a profesionální tenistkou Paige. Zůstaňte s námi, tihle čtyři se utkají v zóně drtivé porážky a jeden z nich odtud odejde s $50,000.